Zdravím z Bílé vody, zapadlé vsi na úpatí Rychlebských hor při samé hranici s Polskem. Kdo přečetl bestseller Kateřiny Tučkové, musel zatoužit se do Bílé vody podívat. Během letních prázdnin bylo ve vsi znát, kolik lidí tahle kniha vzala za srdce. Do doby jejího vydání Zapomenutý kout naší vlasti se jako mávnutím kouzelného proutku stal atraktivním turistickým cílem. V souvislosti s Bílou vodou je třeba nejprve zmínit nizozemskou a pruskou princeznu Wilhelmínu Frederiku Charlotu Marianu von Oranien Nassau, řečenou Oranžskou, považovanou za jednu z nejliberálnějších šlechtičen 19. století. Její manžel Albrecht se s ní rozvedl poté, co přišla do jiného stavu se svým podkoním. Dostala zákaz pobývat na území Pruska déle než 24 hodin a tak se uchýlila do Bílé vody, kde koupila lovecký zámeček, který rozšířila a upravila na reprezentativní usedlost. Ve zmíněném románu Kateřiny Tučkové už zámeček figuruje v roli psychiatrické léčebny, která je zde spolu s protialkoholní léčebnou a léčebnou drogové závislosti provozována dodnes. Nese jméno Psychiatrická nemocnice Mariany Oranžské. Piaristický klášter založil majitel Bílé vody, olomoucký kanovník a pozdější biskup olomoucký a arcibiskup salzburský Jakub Arnošt hrabě z Lichtenstein Kastelkornu v roce 1724. Základní kámen kláštera obsahoval ostatky Jana Nepomuckého. Budovy kláštera jsou vystavěny kolem dvou vnitřních dvorů. Nad jižním křídlem se tyčí osmiboká věžička s lucernou. Ve druhé polovině 18. století byl přestavbou zvětšen přilehlý kostel navštívení Panny Marie, je zděný z cihel a lomového kamene. Západní průčelí je neobvykle prohnuté k přisazené čtyřboké věži se zaoblenými nárožími. Pod věží je vstup do kostela, zaklenutý křížovou klenbou. Obdélná zaklenutá loď je na bocích rozšířená mělkými výklenky z okny. Kněžiště je odděleno od lodi půlkruhovým triumfálním obloukem. Po vyhlášení nové linie církevní politiky předsednictvím UVKSČ z roku 1948 začala být církev a její složky systematicky pronásledovány. Řadou proticírkevních opatření se podařilo dostat církev pod přímé podřízení komunistických státních institucí. Tyto zásahy se zprvu vyhýbaly řeholním komunitám řádů a kongregací. Ovšem jejich vliv na obyvatelstvo, jejich svoboda, vztah k Vatikánu i majetek značně dráždily představivost komunistických špiček. KSČ se proto rozhodla k dramatickému zásahu. V březnu 1950 byly po zinscenovaném Monster procesu z 10 představiteli řádů zrušeny nejprve mužské kláštery, přičemž členové mužských řeholí byli odvezeni do internačních klášterů. V září 1950 byly následně v Československu zrušeny i ženské kláštery. Řádové sestry pak byly přemístěny do různých míst sběrných klášterů, kde měly mimo zraky veřejnosti vymřít. Piaristický klášter v Bílé vodě byl určen pro starší a práce neschopné řádové sestry. První z nich přišli do Bílé vody ještě v září 1950. Najednou zde bylo až 450 řeholnic a postupně se zde vystřídalo na 1000 sester ze 14 řádů a kongregací. Komunistická strana se tím zbavila nebezpečí šíření opozičních myšlenek a svobodomyslných názorů. Sestry pracovaly na poli u místních zemědělců nebo vypomáhaly v JZD. V zimě draly peří a šily hračky pro děti. Od dubna 1951 pracovaly i v dílně, umístěné v klášteře, jako švadleny
pro závod Jiřího Volkra v Prostějově. Internace v Bílé vodě přinesla sestrám nejen útrapy, ale i život ve velké komunitě. Poté, co zde prožili většinu let svého života ve výjimečném řeholním společenství a na hřbitově zanechali své sestry, při odchodu v 90. letech nastalo bolestné loučení s místními i samotnou Bílou vodou. Na zdejším hřbitově byla za 40 let internace pochována většina sester, které zde žily. Poslední z internovaných kongregací, řádové sestry z řádu Vincentek, odešly z Bílé vody v roce 2005.